Dámy a pánové, již po 11. vypukne v Podhůří Beskyd mezinárodní galavečer bojových sportů Svarok Cup Bitva o Friedland. Budete mít možnost sledovat zápasy v thajském boxu, K1 a MMA. Začínáme 18.11.2023 od 18.00 v kulturním centru Friedland na Ostravici. Po ukončení posledního zápasu nás čeká afterparty do pozdních hodin. Těšíme se na vás. Tým Svarok Cup.